Vladimír Zedník se narodil 22. února 1930 v domě své rodiny v Libni. Měl staršího bratra Jirku a jeho hlavním koníčkem byl fotbal. Za války neměli problémy, ačkoliv byli smutní kvůli smrti strýce, kterého nacisté zabili v koncentračním táboře v Buchenwaldu. Další velkou ztrátou byl Vladimírův otec, který zemřel, když Hochovi bylo teprve 11. V tu dobu začal Vladimír hrát na trubku. O několik let později se dostal na průmyslovku a pak mu bylo přiděleno místo ve fabrice ČKD. Vlaky měl odjakživa velmi rád a tak se mu tam líbilo. Nejprve kreslil návrhy lokomotiv, ale tomu moc dlouho nevydrželo a za chvíli dostal jiné pracovní místo. Jezdil po světě a testoval vlaky v praxi. Práci mu sice přerušila vojna, ale ani tam se neměl špatně a hrál v armádní kapele na trubku. Do fabriky se vracel rád a s jistotou, že dostane své předešlé místo. Právě po vojně nastala éra, kdy Vladimír cestoval nejvíce. Na dlouhé 2 roky se podíval do daleké Indie, na 5 měsíců do Iráku a navštívil i další města a místa jako Sibiř, Moskvu, Leningrad, Oděsu, Taj Mahal a mnoho dalších. V roce 68 zrovna pobýval v Indii a maminka mu posílala zprávy o tom, co se ze jeho nepřítomnosti v rodném Československu děje. Po jeho návratu z Indie už bylo po všem. Jen na Jana Palacha vzpomíná Vladimír s úctou. Sametové revoluce už se ale zúčastnil a dokonce byl mezi dělníky ČKD, kteří vypískali Miroslava Štěpána na začátku převratu. Když se situace sklidnila, Vladimír ještě několik let pracoval a poté odešel do penze a hojně se věnoval filatelii, svému dalšímu koníčku. V roce 2009 byl zvolen do zastupitelstva Prahy 9 a starosta ho také jmenoval čestným občanem. Zasloužil se o to navrhnutím známého památníku věnovaného Emilu Kolbenovi, zakladateli ČKD a Vladimírovu vzoru a oblíbenci. Pan Zedník svůj život zpětně hodnotí vlastními slovy tak, že měl víc štěstí než rozumu. Přestože si prošel těžkými situacemi, jako byla smrt otce nebo ztráta strýce kvůli nacistům, má Vladimír víc dobrých vzpomínek než těch špatných. Vezměme si z ní příklad a zaměřme se v našich životech, je na to dobré.